Nejlepší domácí akci Vítkovic z druhého měsíce extraligy jste vy, fanoušci, zvolili na Facebooku akci Honzi Schleisse. Přesně zlepený růček branky Hradce Králové. Z hlasujících jsme vylosovali šťastného výherce Petra Šidlava, který podepsaný dres přebírá přímo z rukou Honzi Schleisse. Gratulujeme. A nyní si představíme nejlepší hráče dnešního utkání, kterým ceny přidají zástupci společnosti Olomouc Group. Těmi jsou pánové Jordi Liňas a Adrian Tvila. Nejlepším hráčem hostujícího týmu HC Sparta Praha se stává hráč číslem 67 Jiří Smejka. Nejlepším hráčem týmu HC Vítkovice Lidera se stává hráč číslem 37 Daniel Doleš. Ceny nejlepším hráčům věnovali společnosti DKVV a Olomouc Group.